2500 stromků z lesních porostů v majetku města mají pro předvánoční prodej připraveny městské lesy Hradec Králové. V nabídce jsou jedle kavkazské, borovice černé a smrky pichlavé z plantáží, dále pak borovice lesní, jedle bělokoré a smrky stepilé vyřezané v lese. Na Marokánce jsou již stromky k dostání od 1. prosince. Denně, včetně sobot a nedělí od 8 do půl páté odpoledne. Ve stejný čas se budou prodávat od 5. prosince i u hájovny Zelený sloupek, ale pouze v pracovních dnech. V sobotu si sem pro stromeček mohou zájemci přijet od 8 do 12 hodin. Borovička lesní přijde u lesníků na 250 korun, za smrček zájemci zaplatí 200, borovice černá a smrk pichlavý stojí 400, jedle kavkazská 550 a ostatní druhy jedlí 500 korun. Ceny za stromek platí bez ohledu na jeho výšku. Na vánočních talířích se objeví také ryby pocházející z městských rybníků. Pod značkou Hradecký kapr nabízí městské lesy ryby z vodních ploch ve své správě. Hradečtí kapři budou k dostání na 4 místech. U hájovny Zelený sloupek, u Atria, před budovou staré radnice na Velkém náměstí a na sádkách u rybníka Datlík. Prodej potrvá od 21. do 23. prosince nebo do vyčerpání zásob.